Hey Kappa Kappa, hey Kappa Kappa, hey. Jetzt ist Twitch Chat Anarchie. OK, takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videjka a tentokrát je to takové poděkování, protože jsem už rok na YouTube, vydržel jsem to ten rok, tak nějak jsem to celé rozjel, mám to dobře rozjeté, smyslím, když ne zase tak, jak jsem to jako představoval, když já jsem měl představivost docela velkou, když jsem si myslel, že budu mít za první rok už 2000 odběratelů, ale to je minulost, já si postačím s tímhle, budu se vyšvihávat nahoru. No a to je to, chtěl jsem vám prostě poděkovat, že jste tady se mnou vydrželi někteří a furt se na mě díváte a já vám za to budu přidělovat teďka víc a víc videí, protože jsem se na to docela vyprdnul v poslední době, tak 2 měsíce. Teďka jsem se za to vyprdnul, to byly dvě videjka za měsíc, což jako bylo málo, já vím. Bude další parkourskou game za půl měsíce asi. Pak samozřejmě budou ty gamesky, jenomže na kompu, jenomže já si teďka budu na konci října, budu si kupovat nové věci. Budu si kupovat headset novej. Budu si kupovat novou hru a tak. Takže to trošičku ještě vyupgradím, aby to bylo lepší samozřejmě, protože nechcete nějaký špatný videa, že jo. Samozřejmě budu točit normálně, i přes mobil, jako kdyby furt normální videjka, co jsem točil a budu točit. Takže u toho se taky nemusíte bát, že nebudou takový kraviny, různý challenge budou. Samozřejmě musím poděkovat Danovi nebo Dan Gamesovi, který mi hodně pomohl vlastně ve vytvářením nebo s vytvářením videí. A takhle to začal, jsme se toho ujmuli oba dva a začali jsme prostě natáčet. Jenomže teďka Dan si vlastně řekl, že prostě bam, já na to prdím, budu chodit s maskou, budu anonymous na YouTube. I když mě znají, už někteří lidi už mě viděli, tak ti ostatní už mě vidět nebudou, takže všechny videa, kde byl Dan, tak jsem je hodil do soukromých. Takže už je neuvidíte, bohužel. Ale budu určitě s ním natáčet ještě, jenomže bude mít asi něco na hlavě, nebo já nevím, to ještě nedomyslíme. To ještě nemáme domyšlený. Ale doufám, že se to teda nějak vyjeví a bude to dobrý. Každopádně teda mrzí mě některé ty videa, co jsem musel dát do soukromých. Parkour Disco Game, kde tam byl teda, tak to jsem nedával pryč. To tam je, ale ten face tam není vidět tak moc, takže je to v pohodě, ale byly tam některé challenge, které byly úspěšné docela. Tak jsem musel dát pryč, to mě hodně mrzelo. Ale tak pro komunitu. Jestli to chce on, tak samozřejmě mu to dopřeju. Já to líp než já, ale to vůbec nevadí. Jsme spolu spojení, furt budeme natáčet spolu. Jenomže teďka už se teda chýlí se k tomu, že bude zima větší, samozřejmě to už asi všichni ví. Teďka teda co to vydává, tak by mělo být 1. října, protože buď 30. září nebo 1. října tohle vyjde, já nevím, teďka přesně. Ale samozřejmě bude zima, je podzim teďka, nebudu chodit tak moc ven, takže nebudu vydávat nějak zvenku, budu spíš z domu a budou gamesky. Byl bych dost rád, jestli jako do zimy by ty gamesky na počítač byly v pohodě a mohl bych je normálně natáčet. Bez problémů, i když nebude to taková dobrá grafika, ale tak s tím se taky počítá. A samozřejmě víte, že tady já natáčím, tady dělám videa. No a vadí mi tady spoustu věcí, takže je předělám. Takže třeba tady ta zásuvka mi tady hodně vadí. A Aida mi říkal, že to tam vypadá jak na kreténa s prominutím. Budu se snažit nemluvit prostě, i když jako není to na mě typický, jo? Když já jsem venku prostě s kamarádama, tak furt jsem takovej, že nadávám, ale okay, jako budu se snažit, i když v těch parkourech, teda v tom minulém teda, tak tam jako mě to ujelo hodněkrát, ale budu takovej neutrální, takže tady jako to mi hodně vadí. Pak samozřejmě tady nahoře jsou nějaký věci, které mi tam zavazí.
No a to je asi vše, co jsem tak chtěl říct. Je to takový info spojený s poděkováním, ale samozřejmě prostě posunuli jste mě hodně vysoko. Hodně vysoko. Dosáhl jsem něčeho, čeho jsem prostě ani nevěděl, že dosáhnu. Buď jsem si, jako byly různý ty věci, jak jsem si myslel, prostě, že ten YouTube bude fungovat u mě. Ale nejvíc jsem si myslel, že mi to, že to prostě do půl roku, že to zdám, že to bude úplně na hovno. Jo. Ale není, jako, je to dobrý, já bych řekl, že to ještě vypracuju. Za třeba 3 roky už to bude lepší. Samozřejmě, ještě jsem chtěl říct, že vlogy se u mě chytají hodně. Z Egypta vlogy a pak z Všetatu a z Prahy, což teda kamarádi si jako hodně dělali prdel z toho, ale tak jako já to beru pozitivně samozřejmě. Takže právě proto budu dělat další vlogy, ano, a to o podzimních prázdninách, kdy půjdu zase do Všetatu a zase do Prahy. Takže zase vydám tak 3 videjka ze 4 dnů, ze 3. Asi já si myslím, že to tak vyjde. Takže jo, budu se snažit vytvářet věci, které budete chtít vy samozřejmě. Budu se snažit vytvářet videa, které by měly úspěch a hlavně mě bavily, protože asi logicky mě nebaví to, co prostě mě nebaví. Jako, chápeš? Chápeš, bráško? Takže tak. Venku, ale jako k tomu venku ještě, když půjdu zpátky, tak je tam teplo ještě, jo, jako na mě je tam 7 stupňů, to je pro mě teplo, jo. Ale takže ještě by se tam teda dalo dělat dost věcí, ale musíme teďka co, nebo já musím co nejrychleji natočit ještě s nějakou pomocí někoho, co nejvíc videí teďka zvenku ještě, aby jsem to třeba rozprostřel ještě do dalších, třeba 2 měsíců, ale samozřejmě budu zvenku videa, i když bude zima. A nebude jich tak moc, no, jich nebude. No nic, to je všechno, to na co jsem vám chtěl říct. Já si myslím, že tohle asi 8-minutové videjko by mohlo stačit. Takže ještě jednou vám hodně děkuju za to, že jste tady vydrželi celý rok se mnou. A že to prostě dodávám do něčeho, co by se mohlo nějak vydařit. A že z toho udělám něco dobrýho. Že jako samozřejmě některý, uznávám, že některé moje videa je cancer, jo, jakože to nejsou to nejlepší videa. Ale některý zase nejsou, některý jsou takový neutrální. Takže jako, jo, no, to je to, co jsem vám chtěl říct, moc děkuju. Ještě to řeknu tak 5krát v tomhle videu, moc děkuju, moc děkuju, moc děkuju, moc děkuju a moc děkuju. To by teda bylo všechno pro tohle video a tak já se teda s vámi loučím a čau! Fireball.